i nepřístupný protiva. Švábude, jednou opravdu jsme. Vzpomeňte si, kolika lidem jste ublížil. Se může proměnit. Zlavanou nohu. Hned se podívám. V laskavého člověka. Bude naši tyka. Proč to? Komedie, která vám vykouzlí úsměv na tváři. To svedeme na sebe. Tenhle Bartoš a starý Bartoš nebe a dudy. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.